Zadní výklopné dveře mají elektrický pohon a lze je automaticky otevřít či zavřít pomocí ovládacího prvku na přístrojové desce, dálkového ovládání nebo tlačítka, které se nachází přímo na dveřích. V případě potřeby lze pohyb zadních výklopních dveří zastavit krátkým stiskem ovládacích prvků. Poté, co se zadní výklopné dveře zastaví, s nimi lze manévrovat manuálně, případně můžete obnovit jejich pohyb stiskem některého ovládacího prvku. Maximální výšku otevření zadních výklopných dveří lze nastavit. Dveře se poté vždy automaticky zastaví ve zvolené poloze. Chcete-li tuto výšku upravit? Uveďte dveře do zvednuté polohy a upravte výšku manuálně na požadovanou polohu. Uložte tuto polohu. Zadní výklopné dveře se zavírají pomocí již zmíněných ovládacích prvků. Tlačítko pro zavření se nachází ve spodní části dveří.